the Lord has sent me here to do this. Look, Pán mě sem poslal, abych udělal tohle. to do like this, Abych udělal tohle. like this to the church, Otřásal církví. that she may wake up. Tak, aby se probudila. Because he's saying Protože řekl, that there is a standard je tady určitý standard, for entry to the kingdom of God. aby si mohl vstoupit do Božího království. He's saying A říká, the casual Christian lifestyle you see in the Czech Republic, casual, careless, ten běžný křesťanský the život, careless, který se o nic nezajímá, který vidíš v České republice. the life you see the Christians in the Czech Republic living carelessly. They don't care what they dress, what they do, whatever. They don't care. Který žijou tak bezstarostně, jim jedno, co žijou, co na sobě nosej. He's saying Tak říká, that life cannot bring you to the kingdom of God. říká, takový život tě nemůže přinést do Božího království. That careless Christianity you see in Europe will not permit you to enter. Takové bezstarostné křesťanství, které vidíme v Evropě, ti nepovolí vstoupit. Instead, Ale místo toho it will humiliate you on that day. tě v tom dni poníží. You remember rolling on the soil Pamatujete na to kutálení se a and crushing the teeth. skřípání zubama? Why? Proč? Because when the church is taken, Protože pak, když církev bude vzata, like I have seen, tak jak jsem to viděl, then tak muži, you will roll on the dust. bude se tady točit v prachu. Why? Proč? Because somebody will come to you Protože někdo k vám přijde and say, hey, a řeknou, hele, but for you used to be a Christian teď ty jsi byl křesťan and you were very devoted a byl jsi takový vydaný and you went to the church very much a chodil jsi hodně do kostela and then you remained. a stejně jsi tady zůstal, You did not enter. tak si nevstoupil. But for me, look, Ale koukni na mě. I used to drink in the bar. Já jsem byl v baru, I used to go with women, prostitutes. chodil jsem za ženskýma, za děvkama The devil will laugh at you a tak se ti budou smát on that day. toho dne. Did you understand? Rozumíte tomu? If you don't prepare as a Christian Jestli se jakožto křesťan nepřipravíš, on that day, tak v toho dne, even Satan will laugh at you. tak sám ďábel se ti bude smát. Because he say, if you are born again and you remain, Jestli jsi znovu zrozený a zůstal jsi tady, then what was the use of the cross? tak k čemu je kříž? Did you understand? Chápeš to? That's why I come to shake the church like Proto this. jsem přišel otřást církví takovým způsobem, That the church that is very modern in Europe aby církev, která je velmi moderní v Evropě, may wake up se mohla probudit and become sensitive to sin a začala být citlivá na hřích and call sin. a nazývala hřích hříchem. Because in Europe here, Proč tady v Evropě sometimes you fear to call sin. se někdy bojíte nazývat hřích